Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je náhodou American Truck Simulator sběratelská edice. A můžete si vážně všimnout, že tohle je sběratelská edice. Ne žádná kolektorská edice, anebo Collector's Edition. Tohle je sběratelská edice, protože tahle hra je česká. Je to od českých vývojářů a já je tímto zdravím. Takže, koukneme na to. Já jsem samozřejmě, bych absolutně ignoroval hru jako American Truck Simulator, ale potom jsem viděl, že je to sběratelská edice a já jsem si říkal, že si to prostě musím pro tu srandu koupit. Zajímavá věc na X-Zonu, při tom jednávce dávali tričko, což budu nosit s pýchou a lidi se mi určitě nebudou vůbec smát. Zajímavý je právě to, že v České republice podle všeho hra jako American Truck Simulator, což jsem říkal na podcastru, kvůli kterému si to koupili D-Tain a hrál to na streamu, tak je velice populární a i D-Tain sám říkal, že tahle hra je pro něj až záhadně zábavná. A další věc, která při tobě návce byla, bylo Wheels of Steel American Long Haul, což je samozřejmě hra opět od stejných vývojářů, že které musím říct, že když si člověk bude chtít zahrát tohle, tak už asi nebude chtít hrát tohle, ale je hezké, že jsme dostali tohleto od X-Zonu k tomu. Tak, jdeme teda dál, jdeme dál, ještě jsme ani nezačali. Takže můžu otevřít, tady jsou dvířka, celý balení takový trochu lacině papírový, ale dá se očekávat, tato edice nebyla ani náhodou drahá a je to edice určená pro český trh, takže bych nečekal, že se bude prostě nějak extrémně na té sběratelce prostě to. Spíš bych řekl, že autoři chtěli mít sběratelku pro své jako nejodhodlanější fanoušky a to si myslím, že tohle to určitě splňuje. Tady hnedka můžeme vidět, co vlastně edice obsahuje, protože to je to, čím se chtěli chlubit a což je náš malinký krásný kamionek. A já se přiznám, já jsem teďka nedával pozor a nejsem schopný vám říct, jaký je velikosti. A samozřejmě myslím, že teďka sběratelem je zmlátí modeláři, který ví, jak se určují tyhle ty velikosti. Ale je malinký. Takže tady máme samotnou hru. Samotná hra obsahuje garantovaná budoucí DLC Nevadu a Arizonu. Koukneme na to, jestli tady je nějaká super další věc k tomu. Sběratelská edice tady obsahuje, jak je běžné, obsahuje hru. Ještě to bych fakt chtěl nějakou sběratelskou edici, která tu hru mít nebude. A tady máme nálepku American Truck Simulator. Už je rozhodně pěkné. A tady máme nějaký plakát. OK, máme dva plakáty. Přičemž ten jeden je tady, řekl bych, že tohle to bude nějaká Nevada. A tady máme San Francisco, pokud se nemýlím. Takový plakátek, bohužel, jak je v tom obale, tak samozřejmě prošel nějakým zohýbáním. Takže na stěně nikdy nebude tak krásný, jak by si člověk přál. Hra obsahuje Steam kód, pěkný, a tady máme klasický DVDčko. Samozřejmě mi není na 20 DVDčkách ani na jednom Blu-ray, protože naštěstí není tak velká. No a tady máme tu naší hlavní odměnu, což je Angličák. Je tady náš American Truck, vždycky s nápisem American Trucker, teda American Truck Simulator. Já se to pokouším nezničit, to je samozřejmě to nejklíčovější, co můžu dělat. A mám to vnitř. A teďka zbytek dne, co to já tady budu dělat, bude... Jako malý dítě samozřejmě. Je to takový klasický angličákovský modýl, jak bych řekl. Nejsem žádný odborník na přesně tyhle ty věci, takže bych to nedokázal posoudit, ale je to možná taková cesta do dětství pro lidi, kteří se nehráli s Legem, protože já jsem zrovna nebyl na angličáky a tyhle ty věci, ale spíš právě na to Lego a tak. Takže, ale velice pěkná, řekl bych taková pěkná věc do edice. Představoval jsem si modýl trochu větší, ale to je spíš kvůli tomu, že jsem nečetl, jak moc velký to celý má být. Ale rozhodně potěší, že udělali takovouhle, řekněme, malinkou blbůstku a udělali tuhle tu českou sběratelskou edici, což trochu víc přiblíží právě českému publiku. Myslím si, že můžeme mít radost z velkého úspěchu právě těchto her a z toho, že nám to dělají český vývojáři. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.